Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jana Kiršner. Jano, my se scházíme pravidelně v tomhle pořadu a tady v té anglické nebo londýnské verzi taky. Vám vlastně mezi těma edicema vždycky přibude dítě. Ano. Chcete teď přestávku, nebo to nevadí to tempo? S každým tým albumom vlastně tak nějak přichází to dieťa. Tak no. Teda odkedy jsem stretla mojho muža. Ano, ano. On je velmi šikovný. No, šikovný, spíš má to nejak rozvrh v hlavě takhle. No, on má rozvrh, lebo on vlastne nikdy nezaváhal. On si povedal, že hneď, ak ma stretal, si povedal, že toto je to dievča, pretože som ho... som mu zaplatila pivo, keď sme sa stretli. A povedal si, že tak to je to moje dievča. Takže som asi do 2 mesiacov bola hneď tehotná, v podstate. A vy máte teďko 2 dcery? 2 dcery, áno. A jak sú starý? 5,5 a 1,5. 5,5. Kdo byste udělal, jaký to odhadujete? Víte, při tom druhom už to člověk tak až neráta. No, no ale na druhou stranu, vy jste čekala to druhé, jak jste pořád zpívala, ne? Nebo dělala koncerty? No, to prvé. Já si pamätám, že dokonce jsem byla na turné v 7. měsíci těhotenstva. A někde jsme hráli v Ostrave a dokonce tam vtedy přišel ochránkář za mojím manažerom a povedal, že prosím vás, řekněte, ať už neskáče, já se na to nemohu koukat. No a prosím vás, a teď, když teda chcete dělat nějakou písničku nebo něco, tak jak to organizujete? To skládáte tady a pak to nahrajete na Slovensku? Je to ťažké, hlavně ten moment toho skladania, protože no. Předtím to bylo také, že člověk se tak nějak túlal po světě, pak šel na, potom šel na ten oběd, potom si dal tu kávu. Jo, to je hezký program, túlal jsem se po světě, v oběd. Přesně, potom si něco si koupil, potom išel domov a potom do 4. do rána jsem hrála většinou a vymýšlela jsem věci. A vždy z toho niečo vzniklo. Ale teraz to proste tak nie je, lebo nie je čas. A hlavne človek si váži toho času, ktoré má to voľno, v ktorom má to voľno, že chce spať jednoducho, keď ano, pri tých dvoch deťoch. No ja taky. Poznáte to? No když mám voľno, chci spať. Áno, ja taky. Takže väčšinou tie pesničky vznikajú v nejakom procese. To znamená, že, ja neviem, vysávam, hej? Šoférujem. Letím v lietadle väčšinou. Väčšina textov vzniká v lietadle v poslednom období, takže... No to je to zase dobrý, že tam máte chvíli pro sebe. Presne, tam mám tie 2 hodiny pre seba. Dobře, a teďko ten váš pán manžel, on byl hudebník a producent? On je, on stále je. Celkom no. Úspešný, inak celkom sa na vás podobá. Ja som vás teraz zozadu sledovala. No. Sú tam isté podobnosti. To môžu byť 2 indikácie teďko. Jedna je, že sa vám začínam líbiť. A druhá je, že on vám začíná les na nervy. Ja totiž čo som práve vravila pánovi Birmanovi, že vždy, keď idem na váš rozhovor, tak mi búcha srdce. To chápu. A teraz som to vlastne identifikovala prečo, lebo mi pripomínate toho môjho muža. Ne, ale mne takhle búcha srdce taky. Áno. Když jdu na rozhovor s vámi. Á. No, to je nejaký souznění. Je tam niečo tam, Něco tam je. No, na to si budem muset sednout. Tam niečo je. No, ale tak on má pro vás pochopení, jo? On má pro mě pochopení. Ale pravdu teď, jak? Tak on si myslí, že každý máme tie svoje problémy, jo. Nedostatky, ale zároveň ako to spolu nejak tak funguje. Vy jo. Poznáte to? Ne, ne. Že každý prostě máme nějaké ty chybičky. No my nemáme, no tak nemáte. My nemáme chyby, no. Já jsem měl nějaký, to se vytratilo. To se vytratilo. A my jako žijeme nebe na zemi, no. No tak tam musí být zajímavá ta jazyková bariéra, to my nemáme, že? My jsme úplně obětí v jazyce. Ano. My si rozumíme tak výborně česky, že... To může být i komplikované, samozřejmě. No, no, no. Protože... Já celkom využívám to, že on mi někdy nerozumí. No právě. Ale ono určitou dobu si myslím, je to výhoda, protože si může domýšlet.
Ano. Něco hezkého. Něco hezkého. Pak se to ale může otočit. Že si začne domýšlet něco hnusného. A já už si myslím, že už se to otočilo. Jo. Že si tak člověk zabrebentí a on zpozorní. Přesně. Jo? Ano. Tak to je blbý. A pak začne chodit po tom bytě a už možná... A iba opakuje to něco, ty slovíčka, no, které... Ale třeba, když mu chcete vysvětlit, o čem zpíváte, tak jak mu to překládáte? Já mu to musím překládat, ano. Jo, jo, vy musíte nějak? No, musím. Čili nějaký násilí no, on totiž to... Ne, to úplně ne. No. Ale on, já keď jsem s ním začala vlastně pracovat, tak vlastně jsem mu musela úplně všetko preložit. A keďže nie úplně všetko išlo, tak jsem mu vlastně cez nějaké také nějaké obrázky vysvětlovala, o čem jsou ty texty. Protože on si chcel být jistý, že teda nerobí na nějaké úplně blbosti, samozřejmě. Aha, jo. Takže jsem naozaj trávila veľa času tým prekladem. A on vám taky překládá všechno, co dělá? No, úplne nie, ale on mi zase nemusí. Teda, ja som sa pri ňom teda dosť naučila, on hlavne počúva do rána do takej 3. 4. rádio, BBC 4. Aha. Takže správy, dokonca aj pri môjom porode počúvali sme teda do... správy, BBC 4. Ste poslouchali 4. správy? Áno, rozhlasové hry do 9. do rána, až kým som teda neporodila nakoniec. A on, počkajte, v kolik mám přijde domů? A jako každý deň? No tak zhruba. No, no, on chodí, když má tenhle rozhlasový večer. Jako, tak... No on chodí na turné takisto, lebo on hrá ešte s inými muzikantami, takže vlastne... Takže když se vrátí? Takže keď sa vrátí, tak... Tak si pustí takhle rádio už večer? Áno, o 11. večer si pustí rádio, BBC 4. Jako on si k tomu i sedne takhle jako? Ne, on si k tomu lehne. Jo, takhle. Že on si lehne, pustí rádio. Ano, ale to nie je to potichu, je to dosť hlasno. Vlastne. Ano. A kontrolovala ste ho, jestli to poslouchá? On to poslouchá, lebo napríklad potom idú napríklad správy o tom, čo sa deje na mori, hej? Na moři. Napríklad, ano. A hlásia tie stupne ohrozenia, že ja neviem, tam neviem kde, hore pri Škótsku je hurikán, hej? Áno, áno. A tak ďalej, tak ďalej, takže toto ide niekedy okolo 12. Ale ešte, čo je veľmi dôležité, že myslím, že o polnoci zaznie britská hymna a vtedy sa môj muž postaví na posteľ. Vážne? On sa postaví na posteľ a povie, že good night, ma'am. No tak to máte dobrý pek kdykoliv, jak si by vám les na nervy, pustíte britskou hymnu a on bude chvíli stát někde. A teď jsem přemýšlel, já jsem si zkoušel představit nějaký Čechy nebo Slováky, jak stojí v noci při hymně. Vůbec mě to nejde jako ta představa. To jsou ty Briti, no. To je ta jejich hrdost. To je ta krása v podstatě. Ale je to krása. Je to nádherné. Já to zkusím trénovat, ale nevím. A druhá věc je taky, jak člověk stojí. No, ale když jsme už při těch hymnách, tak já každý večer zpívám moje dcere vlastně slovenskou hymnu, ale zpívám jej v podstatě akoby ludovou verzi. Vy máte nějakou lidovou verzi? Ano. Jo? Ano. Jakou? A teraz mi to celé vypadlo, lebo... Tak to mi neuveríte, ja to naozaj spievam každý večer a teraz... Takhle, každý večer, když si spomenete. Čili... Jasne, čili letos už holka dvakrát hymnu měla, ne? No. Ja, naozaj. Poznáte ten moment v divadle, keď vám vypadne text? Áno, palma sa tomu říká, no. Tak palma. Palma, tak ja mám teď palmu úplne. Jo. Nepamätáte si niekto? Počkejte. Kopala studienku, ďakujem vám. Že to vystrihnete, prosím vás, lebo moja mama... Ne, ale nám Jana slíbila, že tady udělá takovou premiéru vlastně. Ano. Že zaspívá s kytarou, což normálně tak často nedělá, že jo? Já to vůbec nedělám. Vůbec. Ale žádný kytarista teda se mnou do Londýna nechtěl jít. Teda. Nechtěl. No, ale čili byla byste tak laskavá a zaspívala nám s kytarou, pokud vám naskočí text, samozřejmě. Ano. Kdybyste měla palmu, tak budete jenom brnkat. Ale teraz... A Sergej k tomu zatančí.
Inak stalo sa už aj inej slovenskej speváčke, že zabudla slovenskú hymnu. To sa stane, no. Neviem, jestli, teda, či o tom viete. A to som si vravela, že to sa mne teda nikdy nesmie stať. To sa stane. A teraz ja ako priekopnička tej slovenskej hudby a tak, to som teda dopadla. Inak ja som vlastne chcela povedať, že my ideme aj na české turné. Uh-huh. A hráme turné, ktoré sa volá Takmer solo. Dúfam, že sa nám podarí prísť do Londýna. A v podstate kvôli tomu som sa donútila po tých 20 rokoch si sadnúť za tú gitaru a hrať. Takže toto je jedna z pesničiek, ktoré som napísala vo svojej kuchyni a ktorá sa nikdy neprehrala, nikto ju nikdy neprehral, pretože všetci gitaristi tvrdili, že to je dokonalé. Takže... Pondelok ráno vstávam ako vždy, keď iní ľudia dávno nespia. Na známy chodník ticho padal dáž, zdá sa, že nečakanie prestal. Deň sa zdá dlhý, ale ja tuším, že život je krátky. Napriek tomu som celkom pokojná, vidím, jak slnko chytá kvapky. Občas mám chuť byť tým, kým som, sama sebe svetom, sama sebe človekom. Vietor, čo mi v duši blúdi, ma nesúdi, keď ma budí dotykom. Včera sa vo mne niečo zlomilo, nič nestáva sa iba tak. Všetko je tak, ako to má byť, niekedy možno naopak. Cítim sa opäť trochu neisto, rozhodnúť sa je vždy ťažké. Myšlienky sú zradné, vtedy mi napadne, a to je koniec tejto básne. Občas mám chuť byť tým, kým som, sama sebe svetom, sama sebe človekom. Vietor, čo mi v duši blúdi, ma nesúdi, keď ma budí dotykom. Občas mám chuť byť tým, kým som, sama sebe svetom, sama sebe človekom. Vietor, čo mi v duši blúdi, ma nesúdi, keď ma budí dotykom. Jano, ja vám naleju. Ach, ďakujem. Ďakujem pekne. Prosím.